tebe. No. Tak na tomhle Kafkonu se mi strašně moc líbí, já se přiznám, že je tady víc lidí, než jsem čekal. Ještě když jsem koukal na tu frontu, tak jsem myslel, že nemá konec, popravdě. Ale nakonec ten konec přišel a teď tam úplně nehnutí, je tam vydejcháno, ale je to úplně bombastický, atmosféra je dokonalá. Já se těším na každý den. Mně to prostě přijde, že je to super. S programem samozřejmě spokojený jsem, protože jsem ho nedělal já, tak jsem na tom neměl žádnou práci a vzhledem k tomu, že to moderuju, tak to musím říkat jako, že je to dobrý. Začátky na YouTube hrozný, to nechtějte vědět, ne, to bylo prostě úplně tragický. Já když jsem prostě začínal natáčet, tak mě vlastně donutil, mě vlastně kámoš přišel, s tím, jestli bych nechtěl natáčet, tak jsem řekl, že to zkusíme. Vyhrabal jsem svoji bramboru za 20 Kč z Teska, zkusil jsem to a mě to začalo bavit, tak jsem pokračoval a teď jsem tam, kde jsem. Takže jo, děkuju. Nemáš vůbec zač, já jsem rád, že jsem mohl udělat ten rozhovor. Čau. Ahoj.